Vítám vás při sérii podcastu Výchova dětí ve víře, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodičů v křesťanské výchově jejich dětí, jak slíbili při jejich křtu. Další díl je vzat z časopisu Rodinný život, číslo 5 lomeno 2011 a je nazvaný Rituály v duchovním životě rodiny. Od Ludmily novotné psychoterapeutky. Rituál z latinského rituális, to znamená obřadný, je způsob chování založený na tradičních pravidlech. Jedná se o ceremonii, která probíhá podle přesně stanoveného schématu pravidel. Například pše, křest, svatba, ale také světské rituály, jako je udělování významných cen, maturita, promoce. Rituálům je společné, že probíhají podle určitých pravidel, která zůstávají dlouhá časová období stejná. Časem mohou rituály ztrácet svůj smysl, pokud se jejich obsah neupraví na základě změn v životě jednotlivce, komunity, rodiny či celé společnosti. Jsou rituály, které jsou dané, ale pak jsou rituály, které si můžeme sami vymýšlet a vytvářet. Rituál má pro člověka význam především tím, že jasně hovoří o výjimečnosti a důležitosti události a tím, že má jasný průběh. Člověk přesně ví, co ho čeká, jak to bude probíhat, co bude jeho obsahem. To je mnohdy pro člověka velikou pomocí. Například rituály v souvislosti s úmrtím a pohřbem plní mimo jiné také podpůrnou funkci. Člověk zažívající bolestivou ztrátu nemusí vymýšlet, co a jak zařídit. Vše podstatné je dané a člověk pouze plní věci, které jsou potřeba. Rituály tak mohou být pomocí v krizových situacích v životě. Struktura rituálu poskytuje člověku bezpečí a oporu. Jak můžeme začlenit rituály do duchovního života rodiny? Předávání věry v rodině je jeden z hlavních úkolů nás, rodičů. Vidím dvě hlavní cesty, jak předávat víru svým dětem. Jedna cesta je prostřednictvím rodinných rituálů. Druhý způsob, jak předáváme dětem víru, je náš praktický život, který je svědectvím o naší víře. Struktura rituálu v rodině by měla mít prostor na pružnost. Děti rostou, jejich potřeby se mění a tím i život celé rodiny. Na základě těchto změn je potřeba rituály upravovat některé opouštět a nové vytvářet. Příkladem může být způsob ukládání dětí. Jinak ukládáme ke spánku novorozence, jinak tříleté dítě a zase jinak třináctiletého puberťáka. Nicméně rituál večerního loučení může přetrvávat celé roky, pouze jeho podoba se mění. Obsahem může zůstávat celé roky modlitba, písnička a pusa na dobrou noc, jenom v jiných podobách. Zrovna tento večerní rituál je ideální pro zapojení křesťanských prvků. Je to dobrý prostor na společné obecenství, modlitbu, četbu z písma a sdílení zážitků prožitého dne. Krom toho, že se pro dítě stane modlitba přirozenou součástí každého večera, posílí se i rodinné sdílení a blízkost. Večery mnohdy bývají jediným časem, kdy se rodiny sejdou celé. Já sama zažívám takový malý rituál při odchodu našeho syna do školy. Vždy, byť třeba mezi dveřmi, se za něho krátce pomodlím a dám mu požehnání. Nedovodu si již představit, já ani on, že by odešel bez tohoto malého obřadu. S dcerami si zase usnídaně čteme biblické či křesťanské příběhy. Pro naše děti je velmi přirozené, že se večer zavolá modlitba. Všichni se zvednou a přijdou za námi do ložnice. Společně nalezeme na manželskou postel, nejdřív si povídáme, potom se čte příběh a následuje modlitba. Tento rituál dodržujeme v průběhu školního roku každý den. Výjimkou jsou dny, kdy se vracíme od někud příliš pozdě a naším jediným cílem je co nejrychleji do postele. Pak se odehrává pouze rychlo modlitba. Většinou se nám tento rituál úplně rozpadne v době prázdnin. Museli jsme pochopit, že to je období, kdy náš rituál nedokážeme pravidelně žít. S koncem prázdnin se k němu ale velmi rádi vracíme. Myslím si, že každá rodina by měla mít své vlastní rituály. Jestli to bude večerní nebo ranní společenství nebo úplně něco jiného, je jedno. Důležité je, aby bylo v životě rodiny něco, co se bude opakovat. Bude to mít jasný význam a smysl pro všechny členy rodiny. Důležité je také to, aby se na těchto křesťanských rituálech podíleli oba rodiče, aby zde probíhala vzájemná schoda a podpora. Dnes hovoříme o předávání víry, ale potřeba rituálů je významná pro zdravý vývoj dítěte i rodiny. Tématu rituálů v životě dítěte bych doporučila knihu Děti potřebují rituály od Gertrude Kaufmanové Huberové. Předávání víry dětem může být poněkud problematičtější v rodině, kde nejsou oba rodiče věřící. Tento úkol zůstává na jednom z rodičů a podmínky pro předávání víry mohou být různé. Je-li nevěřící partner tolerantní k víře partnera a nemá námitky, aby svou víru předával jejich dětem, je to ta lepší varianta. Jiné je to pouze v tom, že tento úkol věřící rodič musí plnit sám bez podpory svého partnera. Problematičtější je situace ve chvíli, kdy si to nevěřící partner nepřeje. Zde musí věřící rodič velmi opatrně a citlivě hledat cesty, jak předávat víru svému dítěti. Dost těžko zde bude zavádět nějaké rodinné rituály. Největší váhu zde bude mít modlitba a svědectví životem. Druhý způsob, jak předáváme dětem svoji víru, může být zavedení malých rituálů, například přiloučení ukládání ke spánku. Tito rodiče také potřebují daleko více podpory ze strany církve a křesťanského společenství. Rituál poskytuje stabilitu, jistotu a řád. My můžeme na půdě své rodiny ovlivnit, jaký tento řád bude. My sami vytváříme obsahy rituálů podle našich potřeb a představ. Buďme tedy kreativní a zároveň stabilní a pevní v předávání víry svým dětem. Rozhovor s docentem doktorem Rudolfem Smahelem. Když nám babička vyprávěla střípky ze svého povolání jeřábnice ve stroj obalu, ještě za hluboké totality, vzpomněla si na jakéhosi dělníka, který utkvěl v paměti svým mimořádně lidským přístupem. Prý to byl nějaký Rudolf Smahel. Ale babi, to byl přece kněz. Vysvětlila jsem babičce jako čerstvá konvertitka, s kým se to tehdy potkala a jak tehdy vypadala praxe pro následovaných kněží bez státního souhlasu. Otec Mahel pracuje v současnosti na Cyrilometodějské teologické fakultě v Olomouci a kromě duchovní zprávy farnosti se věnuje především pedagogice a katechetice. Je členem několika vědeckých rad, mezinárodních komisí a společností. Kromě teologie v Olomouci vystudoval i náboženskou pedagogiku v Erfurtu. Jeho tatínek byl významným fotografem, proto máte-li ve své knihovně knihu fotografií Olomouce, Velehradu, Jeseníku, Beskyt nebo Litovle, je možné, že je, to pod, že je pod nimi podepsán právě on. S otcem Rudolfem vám přinášíme rozhovor o předávání víry v rodině, farnosti a celé naší společnosti. Abychom pochopili tuto otázku, je třeba si uvědomit, co je to vlastně víra. Je to především bytostní a celoživotní vztah člověka k Bohu, který je rozvíjen a také stále obnovován. Bůh se postupně stává ústředním smyslem života a člověka naplňuje. Člověk svobodně přijímá Boží vůli a žije Evangelium. Ptáme se, jaké jsou přirozené předpoklady, aby celý tento proces zrání osobní víry byl naplněn. Prvním předpokladem je, aby matka přijala své dítě celou svou bytostí a stala se tak primární osobou, která stále dává svému dítěti péči, něhu i hluboký prožitek bezpečí. Skrze usmívající se matku a její lásku může poprvé dítě zakusit i lásku Boží. Skrze něhu a péči matky dítě získává základní důvěru ke svým blízkým, k sobě a později i k Bohu, který se stává blízkým a milujícím. Hluboký a láskyplný vztah matky k dítěti je nezbytný pro jeho pozdější rozvoj mezilidských vztahů i pro jeho prohlubování vztahu k Bohu. Významnou roli přitom má i otec dítěte. Je pro dítě velkou oporou, velkým vzorem jednání i přirozenou autoritou. Je také nenahraditelným zdrojem povzbuzování i zdrojem životní jistoty dítěte. Oba rodiče se mají upřímně snažit o vytváření skutečného domova, kde je dítě bráno takové, jaké je, kde se učí přijímat i dávat a postupně vrůstá do řádu a pořádku a ten řád akceptuje. Další podmínkou je kultivovanost rodičů. Jejich vzájemná úcta. Vzájemné respektování osobnosti, překonávání osobního sobectví, otevřenost pro dialog, zdravá sebekritika, vždy nová snaha o vzájemné smíření a nový začátek spojený se snahou o jednotu srdcí. To všechno dítě hluboce vnímá a vytváří si tak obraz i vzor jednání do budoucna. První kroky života dítěte jsou nesmírně důležité a přirozené prožívání domova jako přístavu naděje, radosti i jistoty je pro dítě základnou pro celý jeho další život. Důležitá je i oblast napomínání a odpouštění dítěti. Každé dítě je někdy zlobivé a mnohdy doslova zkouší své rodiče i prarodiče. Rodičovská moudrost, klid při napomínání a také důslednost jsou důležité. Po případném napomenutí nebo přiměřeném trestu potřebuje dítě znovu zakusit, že ho mají rodiče opravdu stále rádi. Prožitek odpuštění ze strany rodičů bude později dítěti pomáhat, aby také prožilo i odpuštění svých hříchů Bohem ve svátosti smíření. Živá víra může být dítěti předávána za předpokladu, že rodiče nebo alespoň jeden z rodičů prožívají víru jako hluboký a důvěrou naplněný vztah k Bohu. Často říkám rodičům, aby častěji svým dětem povídali o svých duchovních zážitcích a tak v nich vzbuzovali důvěru, že Bůh je miluje a stále chrání. Společná modlitba má být pravidelná, krátká a odpovídající věku dítěte. Je lepší, aby to byla modlitba vlastními slovy, kdy se dítě aktivně zapojuje, děkuje pánu Ježíši, a také ho prosí. Rozhodně má být taková krátká modlitba součástí dětského rituálu před usínáním. Dítě pak usíná v jistotě, že ho Bůh chrání a že chrání i jeho blízké. Je velmi přínosné, když i během dne máma nebo táta řeknou dítěti, i teď je s námi pán Ježíš a má nás moc rád. Tak často užívaná modlitba Andělíčku můj strážníčku je podle mého názoru nevhodná. O rodičům na přednáškách a besedách často říkám, aby své křesťanství prožívali nejen v kostele, ale ve všech, i těch nejvšednějších situacích. Děti brzy poznají, jestli víra jejich rodičů je jen povrchní a vnější, nebo jestli jsou rodiče ve své víře skutečně pravdiví a snaží se přes všechny své slabosti svůj vztah k Bohu prohlubovat. Velmi důležité pro zrání osobní víry dítěte je i křesťanské společenství dětí ve farnosti. A to podle možností už od předškolního věku. Děti si tam povídají o Pánu Ježíši, společně se modlí a mohou prožít mnoho pěkných chvil ve hrách a společných akcích. Křesťanské společenství je pro děti i pro dospívající zdrojem velkého povzbuzení i posilování ve víře spolupracím kněžími katechetům často říkám, že velkou důležitost mají i dobře připravené a věku dětí do odpovídající bohoslužby slova. O bohoslužbách slova pro děti i omších s dětmi podrobně hovoří církevní dokument Direktorium pro mše s dětmi, jehož celý text je uveden na internetu. Při těchto duchovních setkáních se děti aktivně zapojují přibližně každé tři minuty. Jsou velmi spontánní. A rády svými slovy pánu děkuji a prosí ho. Velká péče se věnuje přípravám dětí k iniciačním svátostem. Jak je to s dospělými? Jaké další vzdělání jim mohou farnosti nabídnout? Vše záleží na upřímném zájmu samotných věřících i na zájmu kněží, trvalých jáhnů, pastoračních pracovníků i na zájmu laických katechetů. V některých děkanátech i velkých farnostech jsou realizovány různé kurzy a setkání Mnohde se kromě mší svatých prakticky nic nekoná. Já jsem se vždy snažil zakládat a podporovat křesťanská společenství dospělých, kde byla společná modlitba, meditace nad úryvkem z písma svatého a také sdílení radostí i bolestí, které přinášel život. Lidé v těchto společenstvích nesou radosti i bolesti jeden druhého a v úzké spolupráci s knězem tvoří základ živé farnosti. První evangelizace a katecheze dětí by měla vycházet z rodinného prostředí. Jak dnes mluvit s dětmi o Bohu? Rozhodně by nikdo neměl děti pánem Bohem strašit. Naše babičky často říkávali, pán Bůh tě potrestá. A to nebylo dobré. Je třeba dítě motivovat, aby z lásky k pánu Ježíši bylo hodné, protože pán Ježíš má každé dítě moc rád a chrání je. Ukazují na bohoslužbách slova pro malé děti těmto dětem velký obraz – kde je Ježíš obklopen dětmi a uzdravuje je. Takto se snažím posilovat spontánní důvěru malých i větších dětí v Ježíše a jeho lásku. Láska Kristova ke každému z nás je tou nejlepší motivací pro naše dospělé i pro děti. A rodiče by opravdu měli svým dětem více povídat o svých duchovních zážitcích i o tom, jak prožívají, že je má Bůh rád. Jak byla víra předávána vám? Jak jste se doma modlili? Modlili jsme se pravidelně každý ráno několik naučených modlitev v kleče. V květnu a v říjnu pak celý růženec také v kleče. Někdy jsem už byl z toho unavený a kola nám nebolela. Ale náš táta nás povzbuzoval a říkal, modleme se za umučené a uvězněné kněze a dobré lidi, kteří nespravedlivě trpí. Tak jsem to i já nakonec vždy vydržel a prosil pána o pomoc těmto uvězněným. Co je podstatné pro zdravý duchovní růst dítěte i mladého člověka v jeho dospívání? Rodiče, kněz i katechete se mají upřímně snažit prohlubovat vztah dětí ke Kristu přítomnému v Eucharistii i v Božím slovu. Dítěti je třeba pomoci, aby celou svou bytostí přijalo Krista, důvěřovalo mu a otevíralo se. Pomoci dítěti, aby prožívalo přítomnost Krista doma i ve farnosti. Křesťanské společenství mladých jim pak velmi pomáhá prožívat jejich vztah ke Kristu hlouběji. Mladý člověk má být veden k také k tomu, aby poznával více písmo svaté a z bohatství božího slova žil. Jakým způsobem by se měli rodiče se staršími dětmi doma modlit? Společné modlitby celé rodiny, ať už vlastními slovy nebo modlitby naučené, jsou pro každou rodinu důležité a pomáhají prožít všem duchovní společenství, kde Kristus je uprostřed nich. Velký význam má i společné zamišlení nad úryvkem písma svatého. Starším dětem i dospívajícím je však třeba dát svobodu ve formách modlitby i v prohlubování jejich vztahu ke Kristu. Krize víry u dospívajících většinou vůbec neznamená konec vztahu k Bohu. Ale je spíše opuštěním dětských představ a navázáním osobního vztahu k Bohu. Je to často velmi upřímné hledání v soukromí, ve společenství věřících vrstevníků. V období dospívání svých dětí někdy rodiče obtížně hledají tu správnou míru, jak dětem zprostředkovat duchovní zázemí, vedení, společenství. Měli by vyvíjet jakýsi tlak, aby dítě chodilo do kostela, do náboženství a podobně? Nebo by měli nechat dítě, aby se samo rozhodlo? Rodiče by neměli volit cestu musíš, nesmíš. Je prospěšné vhodným způsobem sdělit dospívajícímu, že už přebírá odpovědnost za sebe samého. Rodiče by měli svým dospívajícím dětem v jisté velkorysosti a vychovatelské moudrosti dovolit, aby prošli specifickým hledáním. A našli osobní vztah ke Kristu. Dospívající mladý člověk rád chodí do kostela, pokud je tam křesťanské společenství jeho vrstevníků. Právě tam může druhým sdělit své radosti i bolesti a ve společných prožitcích modlitby i dalších form setkávání získat povzbuzení i posílení víry. Proto je potřebné, aby taková malá společenství mladých křesťanů byla zakládána a podporována. Mladý člověk také potřebuje svého duchovního rádce, kterému důvěřuje a od kterého získává povzbuzení i případné usměrnění. Formy katecheze se s vývojem společnosti, techniky a jiných vlivů mění a adaptují. K jakým změnám u nás došlo ve srovnání s minulými dekádami? Těch změn je velmi mnoho a nemohu je všechny jmenovat. Myslím ale, že málo děkujeme za dar nové svobody, kdy bez obav můžeme své křesťanství prožívat a málo si uvědomujeme, že křtem svatým jsme byli všichni povoláni k šíření evangelia tam, kde žijeme. Je velmi přínosné, když ve farnostech je vzájemná spolupráce mezi knězem a věřícími a prožitek farní rodiny je hluboký. Existují nějaká rizika pro duchovní vývoj ve využívání moderní techniky v podobě zprostředkovaného duchovna, jako jsou přenosy bohoslužeb, Bible v mobilu a podobně? Pro staré a nemocné věřící je skutečně velkým povzbuzením možnost prožít bohoslužbu přes rádio Proglas nebo přes televizi Noe. Také texty Bible v mobilu nebo na stránkách internetu věřícím pomáhají. Vždy je však rozhodující, jakou hloubku vztahu k Bohu a vroucnosti to lidé mají. O nějakém riziku nevím, ale chtěl bych zdůraznit, že zdravý člověk by měl vždy prožít nedělní bohoslužbu ve společenství bratří a sester v chrámu a nikoli pouze přes rozhlas nebo televizi. Využíváte i vy nástroje moderní techniky v duchovní oblasti? Jakým jsou vám přínosem? Využívám služeb internetu jako mohutný zdroj informací i jako možnost druhým poradit či pomoci. Jako duchovní působící ve velké městské farnosti využívám i služeb mobilu, Často jsem právě přes mobil volán k nemocným domů nebo do fakultní nemocnice v Olomouci. Jak vypadá katecheze ve světě? Mohou se čistí věřící něčemu přiučit? Dá se něco aplikovat do našich kulturních podmínek? To je velmi široká otázka. Na pravidelných mezinárodních katechetických konferencích probíráme situaci i problematiku Katecheze v jednotlivých zemích a vzájemně si vyměňujeme zkušenosti. Čemu bychom se mohli přiučit? Rozhodně by mnohde měla být větší spolupráce mezi knězem a lajky. Vzpomínám si, že v rámci jedné konference jsme navštívili menší farnost, kde s knězem mimo své zaměstnání spolupracovalo asi 30 aktivních lajků. Působili jako lajčtí katecheti, služba neúplným rodinám, služba starým lidem, pomoc menšinám, vedení malých společenství mládeže i dospělých pomoc ohroženým dětem, pomoc misím i lidem, kteří ve své zemi prožili nějakou katastrofu. Snad i tento příklad nám může být velkou inspirací. Jakou roli hrají v předávání víry dětem jejich prarodiče? Rozhodně mohou být pro své vnuky zdrojem velkého povzbuzení i zdrojem životní moudrosti. Děti se často svěřují právě své babičce nebo dědovi se svými trampotami a získávají pochopení i radu, jak jít dál. I v oblasti duchovní mohou prarodiče skrze své svědectví a zkušenosti vnukům velmi pomoci. Na některé zážitky s babičkou nebo s dědou člověk vzpomíná po celý život. Máte vlastní zkušenost společné modlitby s dědou nebo babičkou? Jezdil jsem často ke své babičce na malou vesnici, nedaleko svatého Hostýna. Babička si někdy i během práce zpívala mariánské písně a vzpomínám si, že jsme se pravidelně modlívali za ty, kteří potřebují nejvíce božího milosedenství. Jak mohou vést věřící učitelé své žáky nenásilně k Bohu? Především svým osobním příkladem, vhodným svědectvím ze svého duchovního života i přirozenou autoritou. Děti brzy poznají, kdo je upřímný a má je opravdu rád. Dobrý učitel děti nejen vzdělává, ale také vychovává. Učitel působí celou svou osobností. Není nutné mnoho slov, ale spíše otevřenost k dialogu a mnohdy i chápající srdce. Jací jsou vaši dnešní studenti, když je srovnáte s těmi prvními? Diskutují s vámi o Bohu? Mají stejné ideály, hodnotový systém? Mají na poli náboženství větší zkušenosti, vědomosti? Nechtěl bych studenty srovnávat, protože každý je úžasným dítětem boží lásky. Jsem svým studentům velmi vděčný za jejich otevřenost, důvěru i snahu, že společně hledáme odpověď, jak nejlépe předat lidem Boží slovo a jak jim v jejich těžkostech pomoci. Bohoslovce i laické studenty vybízím, aby si nenechali vzít své ideály, ale postupně je naplňovali. Rád se setkávám s kněžími i s katechety, kterým jsem kdysi přednášel, a společně řešíme konkrétní problémy a situace. Co podle vás chybí na poli dnešní katecheze pro děti, potažmo i pro dospělé? A z čeho máte naopak radost? Myslím si, že někde chybí to krásné prvotní nadšení, které člověk měl na začátku svého kněžského nebo katechetického působení. Pak přišla jistá rutina nebo stálý stereotyp a nadšení zmizelo. S boží pomocí lze vždy znovu začít. Naopak velkou radost mám, že mnozí kněží prožívají hluboké duchovní otcovství a ve svých farnostech se věnují všem generacím. Upřímně hledají nové formy, jak dnes srozumitelně oslovit děti i mladé, aby přijali poselství Evangelia. Také mnozí lajčtí katecheté se ve své službě dětem i dospělým výborně osvědčují. Na všechny pravidelně myslím u oltáře, Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.